ty noční, ty mě jednou zabijou. Co čteš? Ale zas ty poslanecký kraviny. A do prčic. Okamžitě volej starostu a komisaře. Nestíhám. Naše město je v ohrožení, protože jsem povolal tento sněm. Pardon za zdržení. Fajn, tak co teď? Já bych povolal všechny členy. Dámy a pánové, byli jste svoláni skoro po 10 letech, protože naše město je opět v kritickém nebezpečí. Napadl ho někdo, kdo si říká Prince Kalmar. Proto jste byli povoláni. Potřebujeme celou naši armádu, aby jsme ho zastavili. Máte nějaký plán? Samozřejmě, že máme plán. Kalmar povede útok kolem staré hasičárny a tam si na něj počkáme. Tam ho dostaneme. Fajn, jdem na to. Prince Kalmar. Co chceš? Princi Kalmare, jste zatčen. Takhle jo, sniče. Bude jich tu víc, radši se schovám. Tak, bude to rychlé a bezbolestné. Škoda, já mám bolest rád. Cože to říkal? Na něj. Ne. Další uvítací výbor. Hej. Už jde. Moment, tohle není můj meč. V ruci, kde je můj meč? Chybička se vloudila. Chybička? No, v tom spěchu jsem vám asi podal Jodův meč. Můžeme se vrátit k boji, prosím? Nevidíš, že tady něco řeším? Tak, kde jsme to? Hej! Prohrál jsi. Myslíš, že jsem přišel sám? Jo. Výborně. A teď dorazí ten zbytek. Co se to tady u šochne topíru stalo? To byl princ Kalmar. Byly to ty jeho zvířátka. A myslím, že tady pořád jsou. Za tebou! Hra! Hra! Ta dost! To by byl... Bacha! Ne, pal! Pal! Všechno? Fajn. Teď jsem na řadě já. Ne, au! Ne, au! Batman, hele. Znič je. A teď to dokončíme. Pokračování příště.